Zdarec, tady Zdenek z Digital Solution Marketing a dneska si řekneme, proč mít ověřený firmní profil advokátní kanceláře. Na základě postu Michaly na LinkedInu mě těší, že už i advokátní kanceláře šlapou do marketingu. A rád bych vám na příkladech ukázal, jak mít lepší firmní zápisy na Google. Ukážeme si to na firmních zápisech České advokátní komory, jak v Praze, tak v Brně. A proč teda mít ten ověřený profil na Google? V první řadě je to úplná kontrola nad daným profilem a v dnešní době lidi, vaši klienti, dají hodně na recenze, které jsou na daném profilu. Google Maps jako takový jsou v dnešní době už jako třetí sociální síť. A proč to tak je? Firmy dneska mohou na své ověřené profily vkládat příspěvky, fotky, odpovídat na recenze, návštěvníci na profil můžou pokládat otázky. Firmy, když mají ověřený profil, tak na ty otázky můžou odpovídat a mnoho dalšího. A co je cílem? Proč mít ověřený profil Google? Aby vás klienti našli. Abyste jim mohli sdílet jednoduše vaší polohu, vaší kanceláře. A tak vlastně mít super proklientský přístup. A třeba odpovídání na recenze a td. Takže to je ve zkratce, proč to mít ověřený. A pojďme se podívat v praxi, jak vypadají teda firmní profily České advokátní komory a jak to vylepšit. Takže tady máme firmní profil České advokátní komory v Brně. Vidíme, že tenhle profil má 10 recenzí. Má tady otvírací dobu, má tady adresu, tady webové stránky, telefon a když se podíváme do fotek, tak tady má jednu od vlastníka a to je všechno a je tady vlastně 360ková fotka od Google. A jsou tady recenze. Většinou starší a ty nejnovější jsou 7 měsíců zpátky. Profil České advokátní komory v Praze je neověřený a má tady vlastně několik fotek, co se týče, sem lidi dávají vlastně fotky od památníků a i nějaké zbořeniny. Tyhle fotky jsou svým způsobem nerelevantní k tomuto zápisu,
dá se s tím pracovat, že tam nemusí být. Protože svým způsobem k tomuhle firmnímu zápisu se nevztahují. Tenhle firmní profil je neověřený, tudíž nelze vlastně reagovat na recenze, které tady jsou. A tady vidíme i, že se někdo ptal právě, to je ta otázka, na kterou můžou odpovídat vlastně samotní lidi z jejich profilu, když vidí odpověď, a nebo přímo firmy, když ten daný profil vlastní. Tak, to je tedy, jak to vypadá. A pojďme se podívat, jak to vylepšit. Předně bych chtěl říct, že firmní profily na Google se řídí vlastně podmínkami dané služby, které jsou na vlastně Google supportu, a tady je všechno sepsáno, co by měl mít vlastně ověřený profil na Google, aby se dobře zobrazoval, aby nebyl proti podmínkám Google a td. Tak, a jak to vylepšit? Třeba tím, že první věcí je to, že si váš firmní zápis ověříte a budete k němu mít plný přístup. A potom ho můžete v klidu editovat a přidat fotky. Tady mám ukázku z našeho firmního profilu, kde vlastně tady mám i jako testovací vlastně web, který si můžete zdarma vytvořit na doméně třetího řádu od Google. A tady mám vlastně ukázku toho postu, kdy vlastně informuju své klienty a ty, co to zajímá, že jsem napsal článek, a tohle je vlastně video. A tady v dalších informacích je proklik přímo na náš YouTube. Jo, a další věci. Takže takhle můžete informovat o vaší práci, co se týče marketingu. Další věcí, tady si můžeme ukázat to, že když mám vlastně máme ověřený firmní profil, tak když tady Jan se na něco zeptal, tak jsem mu odpověděl v rámci firmního profilu relevantně na jeho otázku. Tyto otázky, jak jsem říkal, na tyto otázky může vlastně odpovědět kdokoliv. Potom ještě je možné mít vlastně v rámci toho firmního profilu vlastně zapnutou takzvanou četovací službu, kdy zákazník v rámci mobilního zařízení, ať už je to mobilní telefon nebo tablet, s vámi může online komunikovat a vy mu můžete online odpovídat. Další věcí, kterou si můžeme ukázat, jak vylepšit firmní profil na Google, jsou 360kové fotky. Tady máme přímo ukázku vlastně kanceláře Doucha Šikola advokáti, kde vlastně jsme chtěli ukázat klientům,
aby viděli to, v jakých prostorách vlastně se budou nacházet, když budou vlastně projednávat věc v rámci advokátní kanceláře Doucha Šikola. Tady jsme ještě nafotili 360-kovou fotku zvenku, jak vypadá vlastně vchod. A tím dáváme zase krásně najevo, jak to hezky vypadá a vlastně potlačujeme 360-kovou fotku od Google, která je zvenku, což znamená velký přínos k tomu, že když sdílím vlastně toto místo přes odkaz, tak vlastně, nebo když vlastně zákazník vlastně si chce nazdílet toto místo, tak v tomhletom náhledu už je vidět vlastně 360-ková fotka, kterou jsme fotili my. A ovlivňujeme tak vlastně pozitivní přístup k tomu, že zákazník vidí to, co chceme my. A vlastně nevidí tu jakoby v uvozovkách škaredou fotku z ulice. Takže tohle by byl další příklad a vlastně to nejdůležitější na tom profilu je to, že ukázka toho, že odpovídání na ty recenze, které vám můžou právě přinést další zákazníky. Zase ukázka na našem profilu Digital Solution Marketing, kde vlastně vidíte, co řešíme. A tady vlastně s Karlem jsme řešili pozastavený zápis. A chci vám ještě ukázat vlastně tady vlastně na té kavárně Charlie's Coffee Garden vlastně ty posty jak od zákazníka, když jsme dali vlastně fotku a dal jsem tam název toho, co na té fotce je z pohledu zákazníka a potom je tady post z pohledu zase toho majitele toho místa, aby ukázal lidem, co si tam můžou dát. Další vlastně přidaná hodnota, co děláme v Google mapách, je to, že umíme přímo dělat modrou linku do Street View. Když já si tady kliknu do Google map žlutým panáčkem, tak vidíte, že tady je přímo Digital Solution Marketing. Co znamená to, že pokud máte někde kancelář, kde buď Google udělal starý vlastně Street View modrou linku, tak my vám ji můžeme vlastně jakoby obnovit, udělat novější dle vašeho přání, anebo když vlastně tam žádné Street View není, tak vlastně napojujeme tu cestu na poslednímu bodu toho Street View od Google auta a děláme takzvané věci s přesahem. Tady díky naší dlouhodobé spolupráci s Charlie's Coffee Garden je to, že jsme vlastně namapovali okolí a vidíte vlastně tady celou cestu, jak se k kavárně dostat a jak to tam vypadá v okolí. Tady vlastně je ukázka i toho, že se můžete podívat třeba tady na vodárenskou věž a vlastně tady je potom dětské hřiště a
vlastně zase ukázka tady okolí toho, těch mostů a jak to tady vypadá. A zase jsme tady ukázali to, že když tady mám cestu, tak tady se dokonce ke mně připojil pán a chtěl si povídat. V rámci GDPR Google vlastně obličeje zamazává a tady jsme napojovali vlastně naše Street View na Street View od Google, takže když tady prokliknu vlastně, tak tady vidím, že jsem v googleáckém Street View a tady vám ukážu takový hezký takový přesah toho, že tady na TNT autu vlastně je vidět auto od Google, jeho odraz, takže můžete vidět vlastně mapovací techniku i od Google. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Já budu rád, když ať už si svůj firmní profil na Google vylepšíte sami, anebo rádi vám s tím v DigiSoul pomůžeme, vaše firmní profily, aby byly vytuněné na nejlepší úroveň. Mějte fajn den a zase někdy u firmních profilů na Google a tím, že zlepšíte váš firmní profil na Google, zlepšíte i celkově Google Maps v České republice. Mějte se fajn a zdarec. Ta-da, ta-da, ta-da.